vás u dnešního videa a jak vidíte, už jsem nalíčená a nachystaná, což je jasný, když vám točím video, v kterým budu jenom klábosit. Zase se mi toho nazbíralo, to asi takhle začíná asi každá holka video, nazbíralo se mi toho víc, tak je potřeba to natočit. Asi to nebudu dlouho protahovat, tenhle úvod. Vítám vás všechny, kdo jste noví, zdravím vás všechny, kdo jste stálice. Takže jako první, a k tomu mám co říct, je tady ten super excipial kits. Kupovala jsem kvůli malýmu a měl strašně dlouhou dobu suchý nožičky, jakový ostrůvky na nožkách, už jsem ho pak koupala vyloženě jenom jako, že jsem dávala argánový olej, bio, takový ten super od Renovality do koupele a právě jsem mazala potom třeba tady tím excipialem nebo bambuckým a různýma takovýma. Každopádně excipial kids mě přijde skvělý pro vás, kdo máte rádi benefity excipialu, ale chcete, aby to byla taková gelová, lehonká konzistence, která se rychle roztírá, tak to je přesně ono. A je za mě skvělé i jako na dospěláka normálně na krémování, nebo teda i na ty děti samozřejmě. Pak tady vyřazuju už tady tu pleťovou vodu od L'Oréalu, za mě nebyla špatná růže jasmín, ale měla jsem i jako lepší pleťový hydratační vody, takový jemný, než tohle. A navíc, jak je to obrovský, a tak já zase to tak rychle nevypotřebovávám ty vody, tak mně přijde, že se to pak, já nevím, že to prostě nějak nevydrží. Upřímně řečeno ani nevím, jestli je ještě mají v tomhle provedení nebo už mají nějaký jiný L'Oréal. Já teďka kupuju ty na hydratační pleťový vody vložně baleácky, buď tu růžovou na vloženě suchou a citlivou pleť, anebo tu modrou, tu hydratační. Máme tady Ojai, to bylo na děti samozřejmě, cookies vanilla ice cream, je to šampon a shower gel, za mě je to takový průměr, voní to hezky, pokud chcete děti jako motivovat, ať je baví vlézt jako do sprchy a tak, ale za mě nic extra to nebylo, hezky to voní po té zmrzlině. Pak tady Ojai zase tahám, nechám si teda potom to balení s tou stříčkou, ale mě začal tady ten děsně štípat na pleť. Já nevím, jestli tím, že ho tady mám dlouho, protože fakt to nevypotřebuju tak rychle, ty pleťový vody. Pak si teda do toho naliju právě tu baleáckou. Ale mě začal ten toner, je to s kyselinou hyaluronovou přímo, anti-wrinkle, acai berry. Je tam i vitamin C, se dívám teďka, a D-pantenol zase na uklidnění. No zkrátka, už asi se ty složky nějak zkazily, nebo nevím. Každopádně nechtějí teďka na mý pleti spolupracovat jako k sklidňujícím dojmem. A spíš to mělo ten účinek, že to právě štípalo a hlavně oči. Když jsem si odlíčila oči šetrně, které byly úplně v pohodě, tak když jsem si to přestříkala tady tím tonerem, tak ty oči mě štípaly a to okolí očí nejvíc po něm. Takže nevím, jestli do něho ještě někdy půjdu, každopádně teďka mám oblíbený ty baleácký. Vyřazuju už tady tohle Balea Extra Fresh, no zkrátka suchý šampon, ale s hnědým tónem. Nemám to ráda, je pak strašná špína z toho a už si nikdy nebudu kupovat tady ty hnědý, to jsem jenom zkusila jednou, říkala jsem si, jestli to nebude dobrý i na ty kořínky. Na ty kořínky si radši dám prostě jenom na ty daný místa stín, což jsem teda dneska zapomněla, ale to nevadí. Mě už to hezky dorůstá a už to tak jako není tak hrozný. No a každopádně ty hnědý za mě, mě tohle nesedlo, já jsem neměla teda jinou značku, ale nemám ráda tu špínu kolem toho, jaká se potom dělá a jak to i z toho práší špinavý ruce, máte pak i takový zahnědlý, když do toho hrábnete. Není to prostě ono, mám radši ty klasický. Pak tady tahám dva produkty z řady Else Total Repair, mě tam ještě zbyla bezodplachová maska, kterou ještě dopoužívávám. A teďka pomytí byla skvělá, pokud potřebujete regenerovat ty vlasy a dát jim znova šťávu, tak mně přišla tahle řada výborná. Je to s keratinem a krásně to ty vlasy vyživuje, uhlazuje, ale já teďka cílím, co jsem dopotřebovala všechny tady ty regenerační věci a už mi vlastně odrostlo všechno, co bylo blond, já už jsem ostříhala celý zbytek, co byl předtím blondětý, takže už mám fakt jenom svoje tónovaný na hnědu, ale já mám i tak normálně hnědý vlasy, třeba kořínky nemám barvený vůbec. Ale tónovala jsem to skrz to, že tam byly ty odrosty, že jo? Ty blondětý, který zase mi tím se ještě jako vyšisovávaly, tak jsem to tak jako dodělávala, teď už to dělat nemusím, tu barvu, tak už cílím jenom na věci na objem a na nadzvednutí, protože tím, jak je mám ještě extrémně jako zdravý, ty vlasy s tím, že tam není ta barva, že už vůbec u těch kořínků a to, co tam je zbytek, to je nějaká jedna vrstva lehká prostě na tónování, tak vlastně jsou strašně zdraví a tím, jak jsou děsně zdraví, tak jsou děsně splihlí a takový sice lesklí, ale vypadá to blbě. Já mám ráda, když to trošku jako a i bez toho, abych si do toho dala klipy, tak aby to bylo hezký.
takový nadzvedlý, vzdušnější ty vlasy, ale zase ne krepatý. Takže to teďka jsou moje takové mise a zkoušení šamponu, každopádně regenerace, tohle bylo super. Máme tady výborný šampon Batist, ale konkrétně tady ten s tou Wonder Woman je výborný, funguje skvěle. Nedělá takový ten bílej cast, když to použijete správně, a za mě úplně výborně fungoval. A musím říct, že tak jako výrazně dobře fungoval. A s někým z vás jsem se na tom shodla, že ten Wonder Woman zkrátka dělal nějakým způsobem jako lepší ten efekt než třeba jiný, nebo ten odbalej, co mám. Tak je to prostě super zrovna tady tahle ta konkrétní řada. Pak už vyřazuju, jelikož to tam mám strašně dlouho, už jste to viděli v nějakých vlasových videích, tady ty dvě vodičky, je to z toho důvodu, že se je tam mám dlouho, jak jsem řekla. Nebyly špatný, ale mně přijde, že to potom už lepilo vlasy spíš jako, jak kdybych si tam cukr stříkala do těch kořínků a po těch délkách. A navíc já teďka přicházím spíš na jako pěnový produkty a suchý šampon a potom takový ty pudry na zvednutí objemu. Ještě zkouším teda krém, tam mám z Avonu na objem a na pozvednutí vlasů, a to ještě nejsem rozhodnuta, jestli se mi jako líbí. Ale ty pěny mě vyhovují a ty pudrové věci, takže ty vodičkový už jdou pryč, a taky teda i tím, že jsou už starý dost. Pak vyřazuju tady ten Salus, to je Squalan 100%, koupila jsem si novej, už má i novou pumpičku, je to milionkrát lepší balení. A bylo to z toho důvodu, že jsem ho tady měla dlouho, je starý. A zkrátka nejsem schopna to jako dopoužívat ty věci úplně, když to je takhle, že stačí něčeho dvě kapky, ale potom se to i kazí a je to přírodní, že jo. Takže mám tam novej a je skvělý na míchání make-upu, pokud byste chtěli moje doporučení, nebo na sklidnění pleti. A já používám ten retinol, takže se snažím pak i nějaký ten jojobový olej nebo Squalan nebo něco i na tu, ať to drží trošku ty hydrataci ta pleť, samozřejmě i další jiné věci, teď mě nechytejte prosím za slovo, že bych se jenom jako olejovala. Ale na míchání make-upu konkrétně tohle skvělý olejček, protože je lehoučkej úplně a nezmění jako strukturu, když ho potřebujete zlehčit ten make-up, aby byl trošku lehčí než třeba nějaký hutnej, matnej nebo něco. Tak za mě Squalan super olejček. Ještě tady vyřazuju, ježiš, ale to už je i jako věkem. To bylo vložně nějaký francouzský odličovátko, Biofitana Toscana, a já jsem to kdysi koupila na tom Celebrity Bazaru, myslím, jak to dělali lidi z YouTube. A prodávali tam věci, které prostě už nechtěli, nebo měli nový, ale měli to třeba víckrát, nebo já nevím. Tak jsem to tam tehdy koupila, myslím, že zrovna u Milána, který mu teďka zkouším jednu přírodní kosmetickou značku z Francie, takže na to čekejte taky recenzi. Ale teď teda tohle, to bylo to skvělý, bylo to šetrný, ale mě to někde zůstalo ležet a bohužel už je to na oči blbý dávat a už to je určitě po spotřebě, takže to půjde pryč. Bylo to velice jemný, ale myslím si teda upřímně, že i v drogerkách najdete od Garnier, od L'Oreal, od Balay různý šetrný odličovače s olejčkama, který fakt, nebo i micelárku s olejčkem, který krásně jako pustí ten oční make-up, že nepotřebujete úplně něco extra speciálního. Pokud to nechcete vložit nějaký bio, přírodní, drahý, fancy, že z toho máte dobrý pocit, tak tohle za mě bylo jako zbytečný, ale bylo to fajn a fungovalo to. Nebojte, na konci přijde pak všechna ta dekorativka, protože jak je drobnější, tak padá dolů. Takže jdeme ještě tady na to. Dopotřebovala jsem konečně, protože taky je to takový jako skoro přírodní úplně to, takže jsem to tady nechtěla mít úplně dlouho otevřený. Physician Formula a Perfect Matcha, odličovač 3 v jednom, Cleansing Balm. Zkrátka to projedete, tu pleť tím balzámem, ona pustí ten make-up a pak to stíráte nějakým ručníčkem namočený, ideálně v teplejší vodě, tak to jde rychleji. Za mě to krásně voní, takový ten pocit na pleti, že to neucpává, že to nedělá pupínky, nic. A nebála jsem se s tím masírovat nebo jako masážovat i ty oči a ty řasy, aby to pustilo. Vůbec to nějak neirituje, neštípá nic, takže za mě určitě můžu, pokud budete Physician Formula nakupovat. Já mám takový zvyk vždycky na jaro nakoupit a zkusit novinky, tak tohle je rozhodně skvělý produkt. Ještě z té péče tady mám 3 Second Starter, já už jsem si s někým z vás psala, Vita Komplex Holika, já to mám ještě jeden. Ono jinak už je to po spotřebě, takže to jde pryč. Jednak mě to celou dobu nevonilo, takže já jsem se nutila to používat, což si myslím, že i tak jsem toho použila hodně. Používala jsem to vložně na styl pleťové vody a je to úplná vodička, když to dáte na dlaň, to znamená, všude se vám to hned rozteče, takže je potřeba to rychle dávat na ten obličej, takže jsem to měla v koupelně. Ale ta parfumace je vložně taková hnusně chemická, skoro jako něco, kdybyste s tím chtěli čistit záchod, a to mi právě vadilo. A vy víte, že na ty parfumace jsem ujetá, že mě ty věci jako musí vonět.
abych je ráda použila. Takže za mě jako asi to nebude špatný, někdo z vás mi psal, že to má výborný jako složky na tu hydrataci a na to jako rychlý frešnutí ty pleti, ale mě víc vyhovuje tady ta varianta. Oni mají teda i hyaluronovou, ale tu jsem neměla a já mám tu růžovou, tu kolagenovou a ta mi vyhovuje víc z toho důvodu, že je gelová ta konzistence, takže ji taky používám jako by místo pleťové vody, když potřebuji ještě po odlíčení to jako refreshnout, než půjdu nějakým sérem a těma dalšíma věcma, ale radši teda tu růžovou, tu gelovou, kolagenovou než tohle. Ještě tady vyřazuju růžový olejček, měla jsem ho hozený v líčícím kufříku a díky všem těm událostem, kdy jsem vlastně úplně přestala dělat to, co jsem dělala, tak už tam ležel dlouho a jelikož nechci samozřejmě nikoho nikdy něčím prošlým jako pajcovat a myslím si, že tím, že je přírodní, tak určitě už je po spotřebě. Zkrátka já jsem ho měla ráda, když měl někdo hodně suchou pleť, tak jenom jednu kapku dát třeba do toho make-upu právě na to, ať to líp funguje, byl to top wet, takže je sklidňující takovej hydratační v klidu, pokud máte rádi třeba vůni růží, tak asi jo. Já mám radši ten jojobový nebo skvalan teď aktuálně. Tak a posledních pár kousků, 3 konkrétně v péči a pak už jdem na tu dekorativku. Takže Elsev, moje oblíbený, nejoblíbenější olejčky, no olejčky v uvozovkách, protože pak mi někdo si říkáte, olej nemůžete potom dát na teplo a tak a není to ochrana před teplem, protože je to olej a spálíš si vlasy. Tak to mi prosím nikdo psát už nemusíte, protože to fakt není olej, to je prostě, ono se to jako jmenuje olej, ale to je kombinace různých složek. Včetně nějakých olejčků pečujících, ale je to nastavený tak, že to prostě chrání před UV filtrama, uhlazuje to ten vlas. A jsou to za mě ty L'Oreal, tady tyhle konkrétní, ty malý. Teď mám novej, ještě zase jinou verzi koupenej, to uvidíte se v nový kosmetice. Jsou nejlepší, zkrátka tyhle olejčky, na konce vlasů, na uhlazení, na to, aby nebyly slepený, aby nebyly krepatý, potom i na styling jsou takový, který mají přímo tu ochranu v sobě. Tak a já ještě zakončím teda péči, celkově tu péči tady těma dvěma maskama a pak už půjdeme na tu dekorativku a 3 maskama. Tak, to vám musím ukázat, tohle bylo velice příjemný, to byla holika. Měla jsem to v Yum z balíčku korejské kosmetiky na vyzkoušení a to byl jakoby plný produkt. Bylo to velice hydratační a byla velice příjemná ta maska. Ne, že by něčím vynikla třeba nad nějakýma Garnier a podobně, ale pokud máte rádi tu korejskou kosmetiku, holika zrovna skvělá firma podle mě v péči o pleť. Pak tady mám tady tu klasiku OMG Red Snail Mask. Já jsem teď zase někde slyšela názor, že ty šnečí slizy nejsou zas tak potvrzený, že by nějak extrémně jako hydratovaly, by nějaký výborný, zas na to není tolik studií. Já jsem v tom žila, že to jako je skvělý hydratační. Zkrátka tady ta maska má i kyselinu hyaluronovou, kolagen stimuluje a regenerace pleti. Měla jsem to ráda na sobě, je to zajímavý, ta červená. Vždycky jsem s tím vyšokovala všechny děti a bylo to vtipný, takže já jsem si to užívala. A je k tomu ta super červená čelenka. A co mě potěšilo, tak je tady ta vyživující, ale jakoby water mint a agave kaktus water. A tohle je čistě přírodní knajp. Za mě to bylo skvělý, ale dala bych si to v létě příště. Já jsem si dávala teda ve vaně, když jsem byla nějaká v depresi unavená, chtěla jsem si dát horkou vanu, tak jsem si to rovnou plásla na obličej a právě jsem zkoušela i ty jejich soli a to vám řeknu někde jinde. A za mě jsou teda výborný, ale dál někde jinde. Tak tahle maska za mě na léto, když budu potřebovat osvěžení, refreshnout a takovej ten úplně úžasný, jako zbuzující pocit, tak bych se dala přesně tohle. Jinak asi ne, jako na večer nebo něco, ale v létě v horkým dni, tak tahle byla výborná za mě. A jdeme teda projet celou tu dekorativku. Vyřazuju tady už stářím unavené 2 blush matte, to jsou jako tvářenka, já jsem to používala i na rty. Nádherný barvy, mám tady ty v odstínu 10 Flirty Pink a 400 Mauve Intrigue asi. A nádherný tyhle 2 barvy. A tahle ještě ta Intrigue 40, ta je úplně taková chladná, zimní, pokud máte chladný podton pleti nebo studený, ta se vám bude mega líbit a bylo to děsně jednoduchý s tím pracovat. Teďka je trend vlastně od Riany tady tyhle ty produkty třeba nakupovat, takže já bych, pokud nechcete jít hned po těch Rianách, tak zkuste tyhle ty, pokud ještě se vyrábí, doufám, že jo. Tak za mě tyhle ty mají skvělou konzistenci, krásně splynou s pletí, nedělají žádný okraj ani fleky, dá se použít i na rty a ty odstíny jsou nádherný za mě. Mám tady od Benefitu vypotřebovanou tušku 3,75
Je to ta jich klasická Precisely My Brow. Mám tam ještě otevřenou další a určitě až dojdou budu kupovat, protože to je stálice, to je něco dokonalého na obočí. Mám i nějaký z drogerky, teď tam pro vás nějaký i budu zkoušet drogerkový. Dokonce jak Essence, tak Revolution jsem zkoušela, ale nebo budu teprve zkoušet, ale koupila. Ale tohle z toho, to budu kupovat vždycky opakovaně dál a dál, dokola a dokola, protože to je dokonalý a celkově. Já jsem ten typ, že bych všechno od toho Benefitu si kupovala furt dokola, protože všechno na to obočí. Já pořád používám i ten stín na obočí, jestli víte, jak mám tu krabičku. Všechno. Všechno od nich ráda používám, jenom to střídám podle nálady. Takže za mě taková stálice v obučovské sbírce nemělo by asi nikomu úplně chybět. Pak tady vyřazuju Beam Dream Face and Body Illuminating Primer od Revolution Glow. Tohle z toho Revolution Beauty teda a Revolution Glow mají tam napsané úplně všechno, co tam můžou napsat. Je to fajn, napodobuje to Charlotte Tilbury nebo MAC Strobe Cream nebo něco takového od MACu. Zkrátka máte potom na růžovělej cast po celém obličeji a musíte na to dát make-up. Nemůžete jít jen tak, já jsem jednou se v chodbě s tímhle s tím jenom jako hydratovala, že budu hezky tak jako fresh. A pak jsem až doma večer si všimla, že jsem celý den chodila úplně růžová, protože jsem na to už nic nedávala, že jsem byla jenom, a v té chodbě to nebylo vidět, že tam nemám denní světlo, takže bacha, je to jenom pod make-up takový rozjasňovač, hydratant, voní to hezky po kokosu, bylo to velice příjemný. Mám tady od Benefitu takovou míň podařenou věc za mě na obočí, oni to teď vychytali a je dobře, že to vychytali, protože teďka ty nový, to, a teď si nespomenu název, prostě ta na obočí, ten gelík, ten miluju, používám denně a už bych se ho nevzdala, koupila bych ho znova, je úžasně udělaný, nevysychá, krásně se s ním maluje, ale na tom obočí zároveň zaschne, takže potom to drží krásně celý den, bez hnutí, bez otěru, nic, ale tohle to vysychalo strašně rychle, takže se s tím blbě malovalo, pak už to ani nešlo. Krabička kouzelná, rozhodně, když to bylo nový, tak to nebylo špatný, ale jak říkám, pak už to nešlo použít. A za mě to s tím otěrem, jak mají teďka nově vychytaný, to je mnohem lepší nápad a mnohem lepší konzistence. Musela jsem, i když nerada, vyřadit už tady tohle, to jestli bude nějaká akce, nebo jestli to ještě vůbec vyrábí, já nevím, od Too Faced. To byly tady ty, jak se to jmenuje, to tady nikde není napsaný. Guava Liquid Glitter Eyeshadow. Nádherný odstín, zrovna tenhle bych doporučila každému, i tomu, kdo chce jenom lehký prozáření a vůbec se nemaluje. Jenom na koutky klidně, nebo na celý víčko. Nádhera, vydrželo to dlouho, bylo to úžasně namíchaný a ta barva na každém stínu, i na povrch stínu nebo do koutku, vždycky to bylo krásný s tímhle, s tímto líčení. Takže rozhodně něco, co bych si klidně koupila znova. A není to teda nejlevnější, ale kdyby byla nějaká akce nebo něco a ještě se to vyrábilo a nevím, jestli to ještě mají, tak rozhodně doporučuju. Mám tady vyřazenou z toho důvodu, že mi malý rozlámal, ne z důvodu barvy. 470 odstín od Trended Up, nádherný odstín Narty, krásný, takový ještě tmavší než mám teď, ale jako hnědej, takový 90-kovej, když ty tmavší rtěnky, ale malej nějak, do šuplíku se dostal dřív než já a prostě maloval, no, tak co chcete, no, tak musí jít pryč, protože už nemaluje maminku, protože malovala dítěti v ručičkách někde na stůl, na zem, nebo nevím kam. Tak, máme tady NYX Lingerie, úžasný odstín za mě, byla to skvělá, ale už vytýká ven z toho balení, takže musí pryč. To se často stává, já je ráda skladuju samozřejmě stojací, ale někdy to nejde, že jsou moc vysoký do šuplíku. A když to začne vytýkat ven, tak to musí jít pryč a už ji mám taky dost dlouho, já jsem ji myslím dostala od kamarádky. Nádherný odstín, rozhodně ten odstín bych si znova pořídila, mě seděl úplně krásně na rtech. A ta konzistence taky skvělá, takže já si myslím, že to je taková stálice, ty Lingerie NYX. Pak tady taky blbej produkt, přede mnou už do něj někdo hrábl, byl otevřený, já jsem to zjistila až doma. Už tam byl šmír v tom, to jsem zrovna postovala někde na Instagram tehdy, Paradise Pomade. Mně se děsně líbilo to balení, je to úplně to benefitácký balení, jakoby skrouhli to a úplně stejně blbě to fungovalo, úplně stejně to bylo suchý. Takže to bylo, jak kdybych tady měla dva úplně stejně nádherný, ale úplně k ničemu produkty na obočí. Pak jsem tady vyřadila nějaký rtěnky Essence z toho důvodu, že to jsou z moje z prvních nákupů, když jsem si chtěla doplnit na tutoriál, abych měla víc barev na rty. A už to je fakt dlouho v tom šuplíku, takže jdou pryč. Pokud jsou, tak odstíny asi je úplně jedno, jaký jsem měla, protože zase jsou úplně jiný. Ale Essence za mě rtěnky jako umí a jsou příjemný na rtech, pouští hezky pigment, jsou zároveň trochu hydratační takový. Takže za mě Essence jako na to, že jsou levný, tak mají hezký odstíny a hezký balení a rtěnky prostě podle mě umí.
Vyřazuju tady toto, víte, že byl velký objev, ale to byl jakoby matte lip cream, ale zároveň se shimmerem. Tehdy jsme se shodli ve videu kdysi na to, že to je fakt parádní produkt a byl levný a nádherně vypadal na rtech celý jedno léto a jaro. Teď už musí pryč, protože už nemaluje. Ale kdybyste na něco takového narazili, ještě to byla ta firma 183 Days, já nevím, jestli to ještě je nebo není, ale Shimmer Matte Lip Cream, tak ty byly teda výborný podle mě. Pak tady vyřazuju Brow Soap od Focalur, jednak už je vyschlý, takový divný, ale byla ta krabička velice praktická, pokud byste na nic takového koukali. Teď už to zase dělá každý, koupíte to i u nás, ale předtím to nešlo. Teď už to myslím dělá i Revolution a kde kdo, ale já miluju Anastasia Brow Freeze a dokud někdo nevymyslí lepší produkt, tak se ji nevzdám, takže nějaký mýdla už mě fakt nebaví. Tak a to už jsem se propracovala opět nakonec tady všeho toho, myslím, že toho bylo teda hafo. Já si teďka dám pauzu nějakou svačinu a půjdu vám ještě asi natočit nový kousky, který jsem nakoupila, když už mám dneska takový natáčecí den. A pak už teda beru děti někam ven na hřiště. Takže za mě podařený kousky, hodně dobrých tipů, ale samozřejmě budu v komentářích ráda za vaše tipy, pokud vás něco napadá, a za vaše odběry samozřejmě, aby jsme mohli víc a víc tyhle videa točit a vydávat a kupovat kosmetiku a zkoušet, pokud vás to se mnou baví, protože mě to s váma baví. A u dalšího videa se budu mega moc těšit. Mějte se krásně, buďte zdraví a čau!